Ahoj, zdravím všechny Czech Dance Masters. Moje jméno je Barbora Valecka, ale někteří mě znáte pod jménem Barbora Poremská. Jenomže několik měsíců už jsem okroužkovaná, takže od teď už jenom Valecka. Jsem z tanečního souboru Radost a Impuls a dneska jsem si pro vás připravila takovou krátkou jazzovou vazbu, kterou určitě zvládne úplně každý, i ten, kdo nikdy jazz netancoval. Tak jdeme na to. Nejprve si to ukážeme na hubu a potom na počítání. Tak, můžeme jít na počítání. Začínáme otočko. 5, 6, 7 a raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a sedm, osm. To je první část, ještě jednou. 5, 6, 7 a raz a dva a ramena a pět a šest a sedm, osm. Tak, jdeme na druhou část, končíme osm, pokračujeme. 5, 6, 7 a raz a dva a tři a čtyři, piruet a poza hlavu. Ještě jednou druhá část, 5, 6, 7 a raz a dva, tady jsou jazzové ruce, padebu, re, a teď přichází pirueta, je úplně jedno, jakou uděláte. Otevřenou, zavřenou, jazzovou, vysokou, s nohou nahoře, je to úplně jedno, klidně se jenom takhle otočte na nožkách, kdo zvládne, jakou udělá takovou, jo? A uděláme pózu a hlava. Tak si jedeme si to celé na počítání, 5, 6, 7 a raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a sedm, osm, raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a sedm, hlav. Tak a teď na hubu. Určitě už je všichni umíte a všimli jste si, že mám takovou krásnou teplákovou soupravu Radost a Impuls. A já bych byla ráda, kdyby si každý vzal svoji teplákovku svého tanečního klubu, protože všichni vedoucí budou určitě rádi, že máte teplákovku a vy aspoň vyvětráte ze skříně. Tak, teď už vám jenom popřeju, ať se máte hezky a spoustu zdraví. Ahoj!